Zdar, nazdar. My vás vítáme u dalšího dílu našeho deskokanálu a tentokrát se podíváme zase jednou na nějakou party hru, moji velmi oblíbenou, jedním slovem. Just One v originále, hra, která dostala Critic Prize Spiel des Jahres za rok 2019. Za mě je to výjimečná party hra v tom, že ona je strašně přístupná i mladším ročníkům a byl jsem až v šoku, když mi Anakin říkal, že to zvládá hrát jeho syn Hinek, že se to teďka naučil, kterýmu jsou 4,5, což je úplně úlet. Problém těchto, řekněme, asociačních her je, že jsou většinou na děti příliš těžký. Jako ne pravidlově, ale tím způsobem přemýšlení. Dixit si s dětskama do 10 moc nezahrajete. Ale jo, ne to. Jo. My to hrajeme doma docela. Jo. Děcka to mají rádi. Já mám takovou zkušenost, že oni se přepnout jako trošičku jako jinak. Já mám totiž vždycky jako zkušenost, že oni se potom jako zaměří na nějaký jako konkrétní aspekt. No, oni se zaměřují na detaily, že jo? Tak ty to v těch kartách musíš jako hledat. Oni ti nedají jako ten velký obraz, ale najdou si tam něco. Prostě pak řeknou knoflík, že jo? A bude tam prostě jedna postavička, voják, který má na sobě jako knoflíky, neřeknou třeba voják. Jo, jakože musí člověk jako přepnout na jiný způsob přemýšlení, ale jde to. Jo, už jsem to jako s Pětkou a s jejíma kamarádkama jako zkoušel hrát a šlo to v pohodě. Každopádně jedním slovem je v tomhle ohledu podle mě daleko jakoby přístupnější. Jo. Všechno, co na to prostě musíte umět, je číst a psát, což se právě jako Hinek samovolně naučil přes učitelku teďka nějak prostě v době karantény. A dá se to vlastně tím, že je to kooperativní hra, hrajou to všichni dohromady. Tak když budete hrát s těma dětskama, tak ten základní princip je, že tady máte kartičku, na tom je 5 slov a vy budete napovídat jedno z nich jednomu hráči, který tu kartičku nevidí a má ji takhle před sebou. Vtip je v tom, že ty děcka se vlastně můžou domluvit, kterou. Je tam dost výrazů, který oni nebudou pořádně znát, který jim nebudou nic moc říkat, ale na každý tý kartě si najdou něco, co znají. Jo, tady mají jeřáb, tady mají kuře, tady mají král nebo balet, takže ty děcka se mezi sebou můžou potají domluvit kolikátku a jakmile se shodnou na tom kolikátku vlastně tomu hráči napovídají, tak každý hráč tady takhle na tu svoji destičku zezadu na tajňačku napíše jednu asociaci, kterou chce napovědět tomu hádajícímu. Jednoslovnou nápovědu. No a celá ta záludnost té hry je v tom, že předtím, než to uvidí ten hráč, kterému je napovídáno, tak se vyřadí ty nápovědy, které jsou stejné nebo obsahují stejný kořen. Takže pokud jako nápovědu pro vrtulník použijem 3 z nás helikoptéra, tak je dost pravděpodobný, že to ten hádač neuhádne, protože vrtulník tam použít nemůže nikdo další, protože vrtulník a vrtule má stejný kořen, tak tam může napsat něco jako lítá a to už je dost těžký to typnout, že to je zrovna vrtulník. Ono je dobrý občas tam mít prostě nějakýho hráče, který na to jde prostě takhle úplně napřímo. Protože všichni jako špekulujou, to tam ten dá. A pak je to nápověda přes čtvrtý koleno. Přesně tak. A pak tam někdo prostě napíše tu vrtuli, že a jsme doma, jo. Ale dost často to jde k tomu, že fakt ty lidi tam dávají věci, které jsou dost daleko od toho původního. Často se v těch věcích dost daleko trefí, že to přešpekulujou a ty nápovědy se smažou. Zase, když budete hrát s těma dětskama, tak prvních pár her můžete klidně hrát na to, že vám jenom dávají asociace, vy hádáte a postupně budete učit, hele, takhle by si to jako smazal, teď to tak nehrajeme, ale příště to tak hrát budem. A za mě to fungovalo dobře, myslím, že měli třeba Drákula a hrál jsem to vlastně se 4 dětskama 7 a míň. A dali tam prostě plášť, a další tam dal zuby, další tam dal krev a každý, 4 různý nápovědy, ale super. Všechny byly jako moc hezký prostě na to slovo. No. Skvělý. Dá se to hrát v 6 hráčích? V 7. V 7? Aha. Tak, tím líp. Tady 7 tušek.
Jo, tak tím líp. Takže od 3 do 7, ale samozřejmě čím víc, tím líp. Tady platí jako vždycky, nebo jako velmi často u party her. Je to jedna z těch party her, kde jsem úplně zapomněl, jak je to bodování, tam se nějak oddělávají ty To je jako, kartičky. jo, relativně jednoduchý, si na začátku děláte balíček 13 karet, kterýma se vlastně společně prolízáváte, protože je to kooperačka. Když to uhodnete, tak to dáte bokem. Můžete odmítnout hádat, že prostě Že je to tak nevíte. To se těžký, dá to pryč se dá vyjmout jenom ta jedna, jo. ta karta, která se hádá. No a když to netrefíte, tak ještě spálíte jednu navíc. Jo, a podle toho se ti počítá Podle nějaký toho, kolik skóre, máš na jo. konci těch karet na tom balíčku uhodnutých karet, máš nějaký skóre, ale to je prostě podružná věc. Důležité je se bavit. Tak, a to u téhle hry fakt jako funguje. Jo, já jsem tohle hrál jako fakt s malejma dětskama teďka poslední dobou. Předtím jsem to moc krát hrál někde, že jsme to vzali na nějaký party s různýma skupinama kámošů a všechny to bavilo, protože to prostě je fakt dobrá party hra v tom, že je extrémně přístupná komukoli, nejenom těm dětskám. A protože má strašně jednoduchý pravidla, zahrajou si to lidi, kteří už jsou trošičku pod parou, protože i pořád budou tohle jako zvládat nějakým způsobem hrát. Si to tam budou objevovat trošku divný slova. Ale zároveň je to hra, u které pořád všichni jako hrajete. Jo, není to, může se stát, že se třeba někdy u, já nevím, krycích jmen zasekne ta parta na tom, že ten napovídač ten okamžik není schopný rychle nějak vymyslet aspoň něco jako srozumit, jako smysluplného pro 2 nebo 3 slova. Tak tady je to tak rychle odcípá, že tady se nezaseknete a pořád ta hra prostě valí dopředu a pořád všichni něco dělají. Jo, kdybych vám teďka měl doporučit v současné době nějakou party hru, tak by to byla tadle. A kdyby to bylo pro děcka, tak by to byla rozhodně tadle, protože fakt s tím mám pozitivní zkušenosti za tu poslední dobu. Jediný nešvár jsou Jsou hry ty s fixky. fixama, no. To je jako A no, vždycky. tady prostě je pár barev tady těch světlejch, který píšou divně. Oni se pak zase po čase nějak jako spraví, že to není tak, že by vyschly, jakože evidentně to nejsou jako nekvalitní fixky, ale když se s nima prostě hraje ten večer pátá hra, tak tady ty světlí prostě píšou už blbě. A pak zase po nějakém čase, co se s tím nehraje, tak zase jako jedou, ale to je prostě nešvar všech her s fixkama. Není to, že by tahle byla v tomhle nějak special. Ne, to jako u Kapitána Naopak u Sonera spousty her prostě ty fixky vyschly daleko rychleji než tyhle, protože já ji mám jako ohranou docela dost. a. Tak jo, za nás asi dneska všechno o výjimečně dobré party hře jedním slovem. Hrajte hry, hrajte Hrajte i party party hry, hrajte hry. s dětskama. Hrajte s dětskama, hrajte i na večírcích a hrajte, co Tak. to dá. Mějte se krásně. Čau, čau. Čau.